Zdravím vás z Kobeřic a přeji vám příjemné sledování Kobeřických minut. Ve středu 20. dubna proběhl v naší obci Den otevřených dveří nového spolkového domu. Slavnostní otevření spolkového domu proběhlo v rámci Dne otevřených dveří ve středu 20. dubna. Bývalá budova obecního domu, nyní již spolkový dům, dostala zcela nový vzhled. V rámci celkové rozsáhlé rekonstrukce došlo k modernizaci celého objektu, včetně přístavby výtahu, který zajišťuje bezbariérový přístup do celé budovy. Úvodem všechny hosty a návštěvníky přivítal starosta obce inženýr Lukáš Kubný, který seznámil přítomné s historií budovy nynějšího spolkového domu. Poté se přešlo ke slavnostnímu přestřihnutí pásky a přípitku. Slova se ujal také předseda sdružení obcí Hlučínská, senátor České republiky a starosta obce Bolatice pan Herbert Pavera. Já bych popřál panu starostovi zastupitelstvu obce Kobeřice, aby nadále měli takové výborné nápady, které budou přinášet užitek především občanům, aby se jim tady žilo dobře, aby byli spokojeni, aby byli hrdí na svou obec. Po slavnostním zahájení následovala komentovaná prohlídka interiéru budovy. V objektu se nachází zázemí pro spolky, kuchyňka, zasedací místnost pro větší akce a zázemí pro denní stacionář, který bude zajišťovat agentura domácí péče doma, domácí asistence. Celkové finanční náklady činily cca 20 milionů korun na stavební věci a 1,5 milionu korun na nábytek. Tato částka byla částečně podpořena dotacemi, 7,4 milionů z integrovaného regionálního operačního programu, 2,2 milionů ze Státního fondu životního prostředí na zateplení a vytápění, 450 tisíc ze Státního zemědělského intervenčního fondu na nábytek a 1,4 milionů korun zajistila z dotací agentura doma na vybavení. Stavební práce na objektu zajistila stavební firma Elmida SRO a nábytek dodali firmy Form Design a ADD Interiér. V úterý 26. dubna se uskutečnila výroční schůze Slezského svazu invalidů. Bye.
restauraci Familie v Kobeřicích se sešli členové Slezského svazu invalidů z Kobeřic v rámci výroční schůze za rok 2021. Úvodem všechny přivítala předsedkyně spolku paní Alžběta Lacinová. V rámci schůze shrnuli celkový rok 2021, během kterého uskutečnili akce jako například sbírka ošacení pro diakonii Broumov, výlet do Bělé, navštívili skanzen v Malých Hošticích, zámek v Kravařích a další. Dětský soubor Kobeřánek obohatil celou schůzi v rámci doprovodného programu. Pod vedením paní učitelek si připravili vystoupení, které potěšilo všechny přítomné. V rámci schůze představili členky také plán aktivit na tento rok, například stěhování do nových prostor spolkového domu, návštěva kostela a zámku v Oldřišově, muzeum Hlučínska nebo například Karlovou studánku. Knihovnické lekce pro nižší stupeň jsou v plném proudu. V úterý do knihovny zavítali děti z druhých tříd. Lekce byla zaměřena na básničky pro děti a jejich nejznámější autory. Na začátku si žáci zopakovali pravidla návštěvy v knihovně a výpůjčky. Naučili se správně vyhledávat, zařazovat knihy, připomněli si výpůjční dobu i akce určené dětem. Paní knihovnice dětem vyprávěla o autorech a jejich tvorbu představila veselými ukázkami z jejich knížek. Na oplátku zase děti zarecitovali básničku, kterou se naučili ve škole. Prohlédli si připravené knížky a zaposlouchali se dovršované pohádky. Největší radost měli z hádanek, které si s chutí a rychle vyluštili. Na závěr se dětem promítla pohádka o velikonočních tradicích a o tom, jak se žilo v dobách minulých. Zbyla ještě chvíle na volnou zábavu, kdy si děti prohlížely publikace nebo se přihlásily do knihovny.
Ve Štěpánkovicích se uskutečnil první venkovní přípravný zápas naší fotbalové školičky Sokolčata. V úterý 19. dubna se po halové sezóně uskutečnil první venkovní přípravný zápas mezi naší fotbalovou školičkou Sokolčata a týmem TJ Sokol Štěpánkovice. Z důvodu onemocnění většího počtu Sokolčat se zápas hrál jen na jednom hřišti při počtu hráčů 3-3 na malé branky za průběžného hokejového střídání. Po jedné hodině fotbalového klání šlo konstatovat, že si to Sokolčata krásně užila a těší se na další fotbalové utkání. Fotbalová školička Sokolčata pořádá nábor dětí, holek ročník narození 2014 a mladší a kluků ročník narození 2015 a mladší. Není to totiž jen o fotbale, ale i o přátelství, pohybu a zábavě. Tréninky jsou v úterky a pátky od 16.30 do 18 hodin v areálu TJ Sokol Kobeřice. Pro bližší informace neváhejte kontaktovat trenéra pana Marka Jaška na telefonním čísle 737 706 361. Rádi vás přivítají do fotbalové školičky Sokolčata. Významný den byl dne 15. dubna pro manželé Evu a Ludvíka Peterkovi z Olšiny Dolní, kteří oslavili půl století od uzavření manželství. Ke krásnému výročí zlaté svatby přišli pogratulovat také zástupci obce a my přejeme manželům ještě jednou hlavně spoustu lásky do dalších společných let. To byl poslední příspěvek Kobeřických minut a já vám za celý kolektiv děkuji za pozornost a těším se opět. Naschledanou příště.